přesně 500-metrový pozemek u Voděradských bučin. Tady ve Sruhařově nemusí na pozemku zůstat jenom chatka. Dle vydané územně plánovací informace tady můžete vytvořit třeba něco podobného. Koeficient zastavitelné plochy je 30%, což na 500 metrech umožňuje už solidní rozšíření stavby. Vlastní vjezd, vlastní přípojka elektřiny a studna. A hlavně kouzelné místo, obklopené úžasnou přírodou a lesy. Stávající chatka má zastavenou plochu 21 metrů a je okamžitě obyvatelná, prošla totiž rekonstrukcí. Má novou fasádu, plastová okna a uvnitř vás čeká nová linka i koupelna. Topení přímotopy můžete nahradit například infrapanely. Odpad potom vyřešíte čističkou. Sruhařov naleznete hned nad Mnichovicemi a daleko to není ani do Říčan. Všechny další informace najdete na černovický.cz/Sruhařov. Na viděnou osobně. Nemovito, protože prodej není převod.